Tak, zdravím tady Rapa a vítám vás u nového videa. Právě se díváte na lampy, které jsem koupil před pár dny. Tyto smaltované lampy jsou zajímavé tím, že se používaly jako veřejné osvětlení, v podstatě jedno z prvních. Obvykle se jim přezdívalo žárovkáče a můžete je znát z nějakých zapadlých uliček někde na dědinách, kde možná ještě nějaký kus je. Obvykle už nefungují, no a toto je vlastně závěsná verze téhleté lampy. Tato závěsná verze mi připadá, že ještě vzácnější než ta na tom klasickém ramínku. Obvykle se osazovala uvnitř hal nebo nějakých dílen, obvykle jakoby menšího rozměru, protože ta lampa je taky jakoby poměrně malá. No a tady můžete vidět jednu klasicky zapojenou se žárovkou, zhruba nějakých 100 W. A druhou mám tady s takovým pěkným elektrosvítáckým předřadničkem. A mám v ní sodíkovou výbojku. Bohužel vám teda neřeknu přesný typ, protože konkrétně na této výbojce je ten typ už smazaný. Ale v tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak se bude krásně na ten sodík rožínat a můžeme si to porovnat krásně s tou žárovkou a je to celkem zajímavý. U minulého videa se nikomu nelíbilo, že jsem video dostatečně neokomentoval. Já jsem tam chtěl hlavně zachytit to bzučení té tlumivky v tom předřadníku. Tak tentokrát vám to vynahradím. Tak, můžeme zapnout. Tak. Výbojka se rožíná. V základu jsme viděli svítit neon. Teď se rozsvěcuje rtuť. Ty plyny se takhle střídají, aby se pak mohl ve výsledku rozsvítit ten sodík, který má až jakoby vyšší pracovní teplotu a není schopný se rozsvítit jen tak jakoby z fleku, za studena. Tak. Svítám krásně růžový. No a za chvilku se začne přibližovat té žárovce. No. Pak půjde do oranžova, do toho správného sodíkového svitu. Můžeme vidět, jak to krásně žloutne, až oranžový. To není ani vyvážením toho foťáku, to tak skutečně je. A už to svítí mnohem víc než ta žárovka. Zajímavostí je, že oproti tomu, jak to svítí, tak to nežere až tolik. V podstatě, jestli tam je 200W žárovka nebo 125W výbojka, tak to žere zhruba stejně. Ale ta 125W výbojka, která je právě tady, svítí teda o dost víc. No a už si můžeme všimnout, že je to tady teda kvalitně osvětlené. Myslím si, že celkem ideální řešení nad pracovní stůl. Na rozdíl od té žárovky, která svítí jenom tak jako trošičku. Ale svítí to fakt pěkně. Hihi. Takže to je tady naše sodíková 125W výbojka v žárovkáči závěsném. A myslím, že to pro dnešek stačilo. Takže zase příště u něčeho dalšího. Zatím čau.